pátek 30. prosince 2016 uspořádali březohorští hasiči zajímavý vánoční turnaj ve futsale. Pojďte se podívat, jak to tam vypadalo. Běhlo první ročník vánočního turnaje, minulý rok se konal 0. ročník. Tento turnaj jsme uspořádali za pomocí Jana Čáky mladšího, který má penzion u muzea, takže tímto bych mu chtěl moc za tento jeho dar, kdy věnoval putovní pohár, tak bych mu chtěl za něj moc poděkovat. Dále bych chtěl také poděkovat sponzorům a organizátorům tohoto turnaje, kteří se nějak tímto turnajem podíleli. Honzo, ty jsi dneska věnoval pohár do této soutěže. Jak jsi spokojený s vánočním turnajem? No, já nemůžu být spokojenější, protože jsem vsadil na dobrý koně. Jsem čekal, že ten pohár budu dávat nějakému neznámému týmu, ale ten pohár vítěznej jsem dával zrovna těm, který to pomohli zorganizovat. Zrovna, že jsem patriot, tak mám radost, že ten pohár zůstane na Březových horách. A jak to vidíš, tam příští rok opět podpoříš tuto soutěž? No určitě, i když budou Příbramy a když budou okolnosti dobrý a uvidíme, ale pravděpodobně ano. Jo, tak za ten výkon určitě podpořím, no. Určitě jo. Kolik týmů se zúčastnilo tohoto vánočního turnaje a jak vůbec ta soutěž probíhala? Tak, tohoto turnaje se zúčastnilo dohromady 8 týmů. Byly to SDH Březové hory A, SDH Březové hory B, SDH Březové hory C, Osadní výbor z Březových hor, Slavoj Bečánov, profesionální hasiči z Dobříše, dobrovolní hasiči z Dobříše. A tento turnaj probíhal dobře, celkem to rychle plynulo, všichni hráči byli pohodě, nebyly žádné problémy. Tento turnaj probíhal tak, že nejdříve se hrála základní skupina, kde všech osm týmů bylo rozděleno na dvě skupiny po čtyřech a mezi sebou se všichni utkali a potom se vlastně rozdělili, nebo se určilo pořadí, kdo proti komu bude hrát, kdy se potom vyhrálo vyřazovací kolo. Všimli jsme si, že mezi hráčima hrály ženy. To bylo nějaký povinný, nebo jak to vůbec bylo? Určitě. My jsme tento turnaj pojali tak, že jsme chtěli do toho zapojit i ženy, takže měli i svoji vlastní soutěž, kdy hráli, nebo spíše kopali penalty na právě našeho hlavního partnera. Tyto penalty vyhrála Veronika Pilousková, která nastoupila za družstvo SDH Březové hory C. Jinak bylo povinný tedy, aby
každá holka aspoň na chvíli nastoupila v každém zápase. Ty jsi dnes vyhrála dívčí soutěž v penaltách. Čekala jsi, že vyhraješ? Tak jelikož hraju fotbal, tak jsem to očekávala tak trošku. No a jak se ti líbí dnešní turnaj zatím? Líbí se mi moc. Myslím, že i organizace je hodně dobrá. Tak uvidíme, jak to půjde dál. No a pojďme prozradit, jak to nakonec teda dopadlo. Tak, vemu to od konce. Na 8. místě se umístil SDH Dobříš, potom bylo SDH Březové hory B. Na 6. místě se umístili Osadní výbor z Březových hor, na 5. místě byl Slavoj Bečánov, na 4. místě byla Příbram 1, na 3. místě byli hasiči z Březových hor C, na 2. místě byli profesionální hasiči z Dobříše a na 1. místě byli SDH Březové hory A. No tak pokud se jedná ohledně našeho týmu, což jsou Březové hory neboli SDH Březové hory A, tak je pravda, že jsme ho nedávali vyloženě na poslední chvíli, ale měli jsme na to zhruba týden až 14 dní. Takže myslím si, že to, co jsme dali dohromady z toho zbytku, co zbylo, tak můžu jenom říct, že kluci a dívka jsme se sehrávali postupně v průběhu celého turnaje a výsledek jde vidět. No tak včera v 10 večer jsme si napsali pár zpráv, řekli jsme, že teda dneska přijdem, zahrajem si a jsme moc spokojení, 3. místo je super.